Good morning, Vietnam. Krásný den, kamarádi, máme 6.36. Já jdu lítat. Je za úlet, to jsem pruhovaný jak zebra. Začínáme dnešní den. Tyjo, venku je krásně. Zpívají ptáci, když mám stůkat, tak nemám puštěnou muziku, že krásně slyším. Teďko zkusím hecnout jeden spot, který by teoreticky mohl být volný. Já dost pravděpodobně se taky tahnu takhle brzo ráno někam úplně, ale úplně zbytečně. Což nikdy nevíte, takže uvidíme. Je to tady kousíček na proseku, je to takový business park a chtěl bych tam udělat nějaký wall ride podél takový úžasně prosklený budovy, na kterou díky východu slunce teďko zapadá vlastně ten paprsek, nebo víceméně tam se odráží to sluníčko, takže by mělo být vidět úplně naprosto epický, takže budu nahrávat 2.7K. Sice jenom ve 30 framech, ale prostě víc rozlišení je v tomto případě mnohem líp a díky tomu, že bude úžasný vlastně světlo, tak by to mělo být OK. A kdyby se vám zdálo, že občas mluvím jako kreten, tak to je proto, že je prostě 6:30 ráno. Jo, pamatujete tohleto místo? Když byla ještě zima, ošklivý voničem, byl hrozný, víte, já jsem tu lítal. Dneska jsem tady 7 ráno necelý. Pět baterek za mnou dáme poslední, já se ještě přesunu kousíček na jiný místo a uvidíme. Povrlu se mi dneska vůbec nedaří, ale tím, jak jsem prostě zničený takhle po ránu, tak se jako není úplně čemu divit. Začínají tu chodit pomaličku jistě lidi, takže se přesunu ještě dál od nich. A tady ta trubka za mnou. Tak to jsem zkoušel několikrát podletět dříve. A několikrát se to málem povedlo, ale ono je to fakt jako uzoučký, ty vole. A yes. Máme poslední spotík a jdeme pryč, každopádně, jak jsem říkal, nahrám to do 2.7K, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat, podle mě to bude naprosto geniální. A jinak, kdyby vás zajímalo, jak běžně nahrávám, tak většinou nahrávám do 1080 a to z jediného důvodu, protože můžu nahrávat v 60 framech. A ten pohyb je prostě mnohem, ale mnohem plynulejší. Ale dneska jsem se rozhodl, že zkusím zase po dlouhé době 2.7K, z toho důvodu, že chci mít víc hezkých záběrů. Nebo víc jako nějakých zajímavějších věcí, chci mít lepší detaily a tak dál. A yes, hele. Takový čtvrcový stoneč, ty. Dobrý, to je dobrý. Yes, a má to střechu nebo to nemá střechu, ty vole? Jestli to má střechu, tak je to v prdeli. A jestli to nemá střechu, tak jsem úplně mega happy člověk dneska. V jednom případě dneska to bude hodně volítání. A hele. Teď uvidíme, jestli tady je střecha. Ty vole, je tady střecha. Aha, yes. Hele. To je hustý. By mohlo procnout. Jelikož mám poslední baterku, takže se nemusím bát, že bych si pak nezalítal. A jdeme na to.
rádi. Mám dolítáno 6 baterek vypálených, rušení mám jako hovado, vůbec nevím, co se děje, a na stole mi to všechno fungovalo v pohodě. Tady to nefunguje, nevím proč, nic, já mezím do kanclu, jde se pracovat. Začíná být trošičku později. Máme? 8.12, ano, ale jsou všude lidi, takže ještě jsem vyrazil. V tom případě vypadá to jako reálně, jako lítat ráno na místě, kde normálně je milion lidí. Ideál. Vůbec nic neuvidíte, já zalezu do stínu. 3, 2, 1, puf! See new faces and brand new things. Gotta go places and do things. Maybe to forget it. Yes, takže pošta. Nový ramena, tyva. 8 nových ramen, tak to mám tak minimálně měsíc a půl co ničit. A jako vždycky jsem si vzal dva papíry, ne? Proč to dělám? Bez jednoduchého důvodu. Vždycky počkám, a když vidím nějakého sympatického člověka, který přijde až později, tak dostane ten papír ještě druhý a může si to vyzvednout hned. Takhle vlastně jsem čekal, pořád tam nikdo nebyl, jako kdo by si to zasloužil, ne? Tak jako koukám, nikdo nikde. Přišel takový týpek, tyho, se stativem. Si bral, podíval se na ten, bylo tam, jsem měl 181 a 182. A týpek si to vytáhl a měl 224, ne? Oh. Říkám, je to pro balík? On, no. Kam berte? Mě koukal. Kam jdete hned, tak šup. Ok, řekl mi, že jsem to úplně nevyhnul, jsem to pobejt. Yes, ty slyšíte ty ptáky? Pe top, ty pe klid. Když tady vyběh takový kopec, a jsem umřel, tyvo. Jsem hrozný chcípák, tyvo. Tak jako když jezdím na prchně, tak je to úplně v klidu. Nemám problém. Ale jak běhám, tak jsem úplně mrtvej. Oh. Jo, holub. Oh. Hey, já hlavně vím, že někam dojdu teďko. Nebude tam vůbec nic jako dobrýho kletu. Takže budu stejně zase někam do hajzlu. Vidím světlo tam dále. Tak přesně tohle jsem se bál, hele. Ani jeden strom. Tak a tady jsem byl naposled, ještě když jsem měl psinu. Já jsem jsme chodili docela často. No prostě tyhle zvířata, lidi prostě přichází a odchází a... Když to řeknu jako úplně blbě, tak fakt nemá cenu se na někoho upínat. Že nikdy nevíte, komu kdy přeskočí, nebo prostě... No... Nebo se něco stane a tak, to je prostě na hovno, no. Jo, taková ta nostalgie, co jste prostě strávili s tím psem, tyhle. Těhle hromada akcí, hromada nesmyslných věcí, tyhle. Já si pamatuju, jak jsem jednou, ne, teda jsem šel benčit, byl zima, víceméně začínal skoro zima, jsem šel benčit jenom v kraťasech a v triku. No, možná jsem měl mikinu bez rukávu nebo něco takového. A tyhle vylezu ven, venčím a zapomněl jsem klíče, ne. Říkám, prdele, mám u rodičů naštěstí náhradní klíče, no jo, říkám, a jim zavolám. Mm-mm. To se nepodařilo, protože jsem si zapomněl doma i ten telefon, ne. Takže to byl jako úplně mega ultra fail. V té době jsem měl ještě přítelkyni, jenomže prostě ta byla schozením v čas a dodržováním času úplně jako ještě horší než já, to byl fakt jako etalon v tu chvíli. A už měla být doma třeba hodinu a půl, říkala, že přijde, jako nějak se nevozil, jak jsem říkal, tak super, tak chvilku třeba počkám, tak jsem jako chodil tyhle tak jako 3/4 hodiny kolem toho sídliště. Jsem došel domů, tyhle. Nikdo nikde ne. Kampety, král, no tak jsem měl za našima na blind, to znamená přes celou Prahu, což je pořád jako ta lepší varianta, že kdyby bydleli někde třeba za Prahu, tak jsme v prdeli. No a naštěstí teda jako jsem tam chytnul tátu. No přítelkyně samozřejmě přišla asi 2 minuty po mně, co jsem budil, ne, tyhle. To bylo úplně epic, já tyhle v kraťasech, v mikině, zima jako hovado. Neměl jsem u sebe peněženku, klíče, mobil, nic. A psina ještě hárala, tyhle. Neměl jsem ani náhubek, nic, ale bylo to docela dobrodružní, můžu říct, no. Nic, jdeme hledat stromy, ty vole. V každém případě jako často se mě lidi ptají, ale proč dělá všechno sám, proč pořád žiješ sám, jaký ty nesmysly.
V každém případě já nechci, aby to vyznělo nějak špatně, ono to tak jako vyzní, protože to prostě nejde jinak. V každém případě já jsem k lidem, by default, hrozně nedůvěřivý. Když to třeba tak vypadat nemusí, tak to tak prostě je, protože lidi mají takovou schopnost, že se kolikrát jako objeví, úplně vás přijmou, úplně s otevřenou náručí, jo, nabídnou vám všechno a pak najednou prostě říkáte si OK, ten člověk je prostě fakt jako super, to všechno pohoda, hele, rozumíme si. No a pak všechno, co vám dal, sebere, teče někam pryč a ideálně vám pošle ještě jednou dozad, tyvo. Tam v dále, někde bydlím, tyvo. Wow, někde asi tamhle. A jenom jdu zkontrolovat, co je tamhle to. Jako tohle místo, teda velice zajímavě. Asi to testnem, ne, tyvo? To nikdo tu není. Tady kříž, hvězdárna, kopce, stromy. To vypadá brutálně. We are the music makers and we are the dreamers of dreams. Začíná být docela vtipný tady to lezení na místa. Si zalítám normálně a pak pokračujem. Největší strana na tom je, že je to fakt jak úplně... OK. Tak tomuhle říkám maskování, tyhle. Takže aktuálně zatím polet je naprosto epický. Víceméně každou druhou baterku letím někde jinde. Víceméně skoro každou, tyhle. Good. Dělám nějaký mega polet nad Pampeliškama. Chci dlouhej polet jenom, rovnej dlouhej polet nad Pampeliškama. OK, dozvěděl jsem se úžasnou věc. Přišla nějaká paní a říkala, nelítejte tak nízko, já mám psa, on to loví, tyhle. On loví cyklisty, on loví lidi, on loví psy a zajíce. A vůbec neposlouchá, říkám, no tak to je super, ne, tyhle. Ale, jo, jak mě rozhodila. Zůstala taková nepříjemná věc. Tak jsem byl nadšený, že mám zpátky svoje brejle. No, jak jsem je ztratil asi. Píči. Jo. Tak jak vidíte, tak brýle nemám. Takže jsem je fakt ztratil, ty vole, jsem úplně kokot. Vůbec nevím kde, nebo jako vím přibližně kde. Ale prakticky, je to pole jako kráva. Takže ta šance, že je najdu, je nulová. Hlavně, že jsem byl včera happy, ne? Že jsou u mě zpátky, ty vole. Tak to je jako mega, mega fail, ty vole. Se jako vrátili, aby se ukázali, a pak byli pryč. A nejvíc, jak už začíná být tma a ty brýle jsou celý černý, plně celý černý. Takže prostě ta šance, že je najdu, je nulová. Podle mě jediná šance, jak já je můžu se svojí karmičkou najít, tak je, že takhle půjdu. A už jenom křupne a zlomím je, tyjo. Rošlápnu a tak dál, tyjo. Píči, ty vole. To je totálně v píči, kamarádi. V každém případě, uděláme se tady soutěž. Vím, že jsem byl někde tady takhle, protože jsem tam před těma sloupama, nějak rovně, že tam. No a prostě není to tady nikde. Pokud byste někdo našel, dostanete odměnu finanční a pusu, vole. Hledat drona je dost nepříjemný, ale jedna jediná výhoda, vlastně dokonce dvě. Tak, za prvé, když ho ztratíte, tak potom hned víte. To je hrozně příjemná věc, protože víte, kde hledat. A druhá věc je ta, že dron umí pípat. Když neumí pípat dron, tak tyhle co?
tak umí pípat GoPro. A tady to neumí. Jelikož moje nálada není úplně teďko nejlepší, protože jsem ztratil brejle, tyba. Moje první sluneční fucking brejle, tyba. Říkáte si, jsou to jenom brejle. OK, jsou to jenom brejle, ale prostě nejsou to jenom brejle. Byly to první sluneční brejle, který jsem kdy v životě nosil. Já jsem brejle nesnášel. Takže tak. Takže žádný b-roly, nic. Sečko přesunu domů. Se rozloučíme a umřem. Jo? Takže kamarádi. Jako really? OK, domluva na zítra. Mám moje číslo. V každém případě, co bude dneska, už nebude vůbec nic. Já půjdu stříhat. A pak půjdu umřít, protože potřebuji stát zítra před 6:30, ty vole. Oh shit! Takže, super, tak tímhle tím zdravím do videa týpka. Nebo týpeka? To je zvláštní, no to nevadí. V každém případě ztratil jsem brejle, ty vole, měl jsem je den, byl jsem happy a musím si sehnat nový, ty vole. Do posrání, no. A jinak jsem si dneska zalítal naprosto geniálně, odlítal jsem 12 baterek, což je jako fakt raketa. A ještě k tomu jsem si zalítal fakt dobře a podle mě dneska se stal takový ten další klik. A zase tam něco víc seplo než kdy předtím, takže kamarádi. Já si jdu pomaličku připravovat, jdu nabíjet baterky, stativ beru, kameru beru, hele, beru úplně všechno, takže tak. Já jsem ale nerozloučil, ne ty vole, hele, mějte se krásně, užívejte života, serte na všechny, dělejte to, co vás baví, dělejte radost lidem, který máte rádi, no a prostě zítra se uvidíme, ne? Čus. Woo!